Takže zdravím, teda tak po dvou úspěšných videích jsem se rozhodl natočit video, kde konečně teda promluvím. A bude to teda konkrétně o srovnání hry War of Tanks versus Grom War Tanks. A než teda se tomu pustíme, tak teda vždycky, když budu mluvit o té dané hře, tak si budu takhle hejbat, protože jsem línej furt opakovat ty jména. Takže abyste jen věděli, že když budu s tím říkat, tak zřejmě mluvím asi. Já stejně to budu asi motat plec a to už je jedno. Takže hry jako takový, tak sice War of Tanks byl první, tak už se začíná objevat konkurence. Sice pravda, poslední dobou je hodně skloňovaný Van Thunder, který se skloňuje všema možnýma způsobama a furt hodně hráči se ho snaží srovnat War of Tanks. Bohužel, já osobně myslím, že to nebude tak jednoduchý srovnávat, protože vlastně Van Thunder vyrobil trošku hru, na jiný bázi tu hru. Jo, tam jde strašně o tu, tam jde o tu, jakože to je realistický, není tam nějakou vůbec, úplně to funguje jinak, žádný spotovací systém a to, a nějaký víc spoty extra, tam prostě to funguje jinak, tam to srovnávání, jo, já tvrdím, že to se snaží srovnat, se, asi to je jako by se pokoušel vyrobit perpetuum mobile, že je to na půl nemožné. Zatímco, což to je můj názor, a což u Grom War Tanks je to jednoduchý. Grom War Tanks de facto okopíroval War of Tanks, 95% okopíroval. Dokonce mě to šokovalo, protože třeba tady vidíte pancíř u Su-76 je úplně stejný, což no, na to, že byly různý modifikace, jako třeba tahleta, co vy vidíte, že každý vypadá trošku jinak, když jsem dával jiný modifikace. Úpravy, o těch typů bylo několik, to bylo samý s MS1. Když tady ukážeme, tak tady jsem si to všiml až úplnou náhodou, až když jsem teda koukal ty jejich podvozky. Že každý ten podvozek má úplně jiný. A to už je jedno. Takže začneme s srovnáváním a začneme teda grafikou. Tak sice tady budeme trošku no, spekulovat. Na první pohled vidíte, že když teda ta gráž teda to mám jen tak pro sandu. Ale co se týče War of Tanks, tak tam všichni tu hru znají, takže tam ví, že ta hra je o tom dost lépe. Co se týče grafiky. Ale zase má své jiné nevýhody. Sice hra je poměrně hezčí než tady teda konkurence, ale musíte se uznat, že ta War of Tanks má docela šílený parametry. Jako docela, docela, jako abych si popravdě, tak když dokážu já na svém počítači rozhrát Battlefield a trojku, mám střední detaily bez problémů, ale seká se to. War of Tanks hrajou taky na střední detaily a mám 50 FPS a někdy mi to kulísá i k 40. A dokonce jsme často taky dokonce ve sniper modu, když začne se buchovat, tak to spadne třeba i na 30. Strašně je to prostě jaký kulísavý, což je asi soudruzi z EDR udělali chybu. No, takže to je takovej zádrhel. No. Sice teda, když jsem zvězenil poprvé Grom War Tanks, tak každý o tom prostě měl, že se mu z té grafiky chce blejt, že se to dá koukat a takovýhle. Jako uznávám, že ta grafika je o takovej pár let zpětně. Ale zase musíte pochopit to, že ta společnost tu hru vyrábí tak, aby šla hrát přes internetový prohlížeč. Takže si vlastně musíte nic stahovat. A navíc, já to hraju na první detaily na 150 fps. Tím pádem jsem vychechtaný. Prostě tohle to rozhrajete i na kalkulačce, takže to má svou výhodu. Nevýhoda je teda, že když jste teda rozmazlený prostě s luxusní grafikou, tak teda tam vévodí Van Thunder, to ne, že ne, jo, ale dneska jste o Thunderu to tak nebudeme povídat. Já ho ani nehrál, škoda, chtěl bych si vyzkoušet. A teda, jak říkám, no, tak tyhle dvě hry, na první pohled vidíte, že tam po grafické stránce je to fakt rozdíl. Ale jak jsem říkal, záleží, no, pokud máte slabý počítač a War of Tanks, který furt se snaží grafiku upravovat, modernizovat, ale zároveň nastává ten problém, že třeba u patche 8.11 teďko mi na modifikacích strašně lidí psalo, jo, da, jestli nemám jako něco na snížený FPS a že si to laguje a seká a někteří, co se jsem mluvil v klanu, tak tam hodně se lidi někteří nadávali, že se jim ty, vlastně, ty efekty moc nelíbí a navíc, že to prostě klesly FPS. A zase byli taci ty říkali, že jim to zvýšilo, takže to je asi u každého jinak, no. Já teda žádnou změnu nepoznal, furt je to stejný.
Zatímco tady na plný detaily, svých 150 fps, a věřím tomu, že kdybych to měl nižší, tak snad překročím i 200, což mi připadá už jako úplně zbytečnost. 150 fps vypadá nádhera, dokud se ta hra ani nelaguje, neseká se, plynulá, nejsou s ní ani problémy. Problém je teda jiný v tom, když narazíte do tanku, a to jsme povídat později. Takže grafika, ta je takový půl na půl. No, máte slabší počítač, tak bude teda toto, silnější, bude teda toto. Otázkou je, a tedy má hodně silný počítač, tak bude hrát Thunder, ať to vyřeším. S dalším srovnáváním, teda tak se dostávají ty samé fyzice, no. Po fyziku těch tanků na mapách, teda tam 100% vítězí teda War of Tanks, tam když celé vytáhnete, dám příklad celá tu IS-7, tak bez problémů otlačíte 150 ze srázu. Když máte mouse, tak otlačíte i jiné desítky. Tady je ten problém, že tady ať máte jakýkoliv tank, tak prostě nemůžete otlačit nic. Já jsem třeba s A20 rozjel se skoro na, ta jezdí až 60. tohle. Já jsem teda rozjel jako život, no, potkám najednou prostě SU-76, to je trojka, tak říkám, tak ho schodím ze srázu. Ale napálil, to se stalo nic. De facto na místě jsem se zastavil. A někoho se mi zjistalo, ale já jsem stál na místě. Takže tam ta fyzika. A někdy se stává, že když narazíte do tanku, tak to prostě najednou se objevíte celé vedle tanku. Prostě ta hra, nevíš, ta fyzika není dokonalá, ještě mají kluci teda co furt dohánět a spravovat. Takže tady je to jednoduchý War of Tanks ve fyzice vévodí. A navíc ve War of Tanky si jdete nějaký kopec, ne zrovna moc rychle, tak ano, potom vlastně možná se vám schodí pásy, ale ne vždy, ale to musí být fakt jako větší kopec, když se vám schodí z pásy. U této hry, tam je ten zádrhel, že tam mi padají pasy furt, já se v kluci říkám, jestli ty pásy nejsou z gumy, protože já projedu kopeček po vejku, tady jsem si jížděl ještě na bobech, tady bych se nebál si za bobech a on mi spadl pásy najednou. Tož teda mě docela v této hry fakt sere. No, takže co? Takže fyziku jsme tak bajovku vzali, no. Tak, teď se můžeme třeba podívat, no, takže modifikace, tak tady je, tak tady tam to moc nepovím, protože u Grundtanks Wars, ta Wartanks, jsem nezjišťoval modifikace, ani jsem jako nebádal, jestli bys nějaký jsou, takže tam nepovím. A nevím, ta hra není tak tak rozšířená, sice v Rusku jsem koukal, že tam prostě není problém na těch ruských serverech najít 45-50 tisíc hráčů, ale na evropské scéně, já za tu dobu, co to hraju, a to hru asi 2 měsíce nebo 3, teď nevím, tak jsem potkal asi jednoho Slováka, 2 Čechy. Takže jako David, jo, a ve War of Tanks potkám každou druhou bitvu Čecha, takže tam jde vidět, že prostě War of Tanks konkurenčně jako, tak jako známostí jako takovou prostě nemá konkurenci, no. Zatím, než vyjde Thunder. To pak na Wargaming zapláče hodně, až jim utečou takových 30% hráčů typu, že uteče do Thunderu a za kterým pápa už se nevrátěj a vykašlou se na celý War of Tanks. U tady týry je to jednoduchý, no, u Grundtanks. Tam těch svých pár hráčů možná nějaký rejdou hrát v Thunder nebo War of Tanks, ale ono jich bude minimum, protože říkám, tady to převážně hrajou hráči, co mají slabý počítače. Tak. Takže když se podíváme třeba na sortiment, co nabízí hra jako taková, no, tak když se podíváme na rusáky, ve War of Tanks, tak tam je to bezkonkurenční, tam prostě jde vidět, že Wargaming je tady dovolost delší dobu, že tady přes 3 roky a on, aby si prostě udržel hráče, aby měli stále co expit, tak předávají nový tanky, na který ho, co tak hodně čtu na těch stránkách, tak hodně nadáváte. Třeba, že pí různý objekty, které životně neexistovaly a vy je tam, a že pí tam jsou, jo. Hodně se poslední dobou také skloňuje německá desítka nová, jo, VT Auf E100, ta se skloňuje všema pádama a v kladným i záporným, tam se tam prostě každý má svůj názor. Sice pravda, že ten tank je vážně takový originál, ten vážně jako v tvý světový sad byl jenom načmáraný a jinde ho vlastně ani nejdete, ale takový tankový je víc. Ale musíte brát se potaz, že War of Tanks, jak říkám, je tu nějakou dobu a on musí furt něco pro ty hráče dávat novýho, aby měli stále co expit. Ono, kdyby ten Wargaming tady nechal to tak, jak to bylo v peči 6-0 nebo 7-0, tak už dávno většina hráčů má všechno vyzkoumaný. A co dál, když má všechno vyzkoumaný, tak už je to konečná.
už vás ta hra i přestane bavit, takhle aspoň se snažíte něčeho se docílit. Když sami jste viděli, že já mám futco XP, já zase to tolik nemám. Zatímco tady, trochu vám to i zvětším. Tady teda moc velký vozový park není, protože ta hra je nová, ta hra je, tady, je asi v rok. Je tady světlo potkalo před rokem. No, když se podíváme, tak MS jednička, PT dvojka, AT jednička, jak přes kopírák, jo. Sice nějaký změny se tam objeví, jako drobný, ale celá tohle jsem se fakt zasmál. Sedmička IS, osmička IS 3, devítka IS 8 a desítka IS 7. Nepřipadá vám tohle docela podobný? IS, ISC, IS 8, IS 7? Fakt asi ty tady to dělali systém CTRC, CTRV, já nevím. No, a sice ta desítky tady máte tady jako stíhače, UC2, když ta tady stíhač nějaký, myslím, že to je SU-152 něco, já rusky neumím, když to se divím, když proč by dávali sučku a desítku, i když je to jiná hra zase, no. SU-152, tady to je právě jako ISU, no, ale nechci se hádat, jako nevím to, jak je to zakoučený objektem 268, ten stejný jako tady, největší, vlastně ve World of Tanks má největší průběhnost ze všech, nevím jak je tady, to vám nepovím. To tak znám nejsem, no a to je 55. Seďáků, když se podíváme na jiný národ, tady máte celkem tři. Tak tady máte teda Němce, jo, zapojil jsem pro tmo premiáky a tím se za chvilku vrátíme. No tak tady máme, tady začínáme ta PZ1, PZ2 a začínáme, no Štuk 5. Fakt říkám, hec se čtyřka, tady to brají fakt přes kopírák neskutečným způsobem. A taky stará známá věc. Tigr, Tigr 2, E75 a z ní jdete na E100 nebo na Mauze. No, což u War of Tanks už to mají teda více sdělený, tam máte dvě liny. Vlastně od té sedmičky pak můžete jet sice na Tigra, na to, nebo můžete jet od samotného začátku. Tady je od VKčka, se vám to pak může rozdělit na dvě liny a můžete taky jet. Jak říkám, Valkyrik nabízí větší vozový park. Mnohonásobně víc, a víc tam máte víc národností. Tak jdeme hod k Amíkům. Jo, to se vám ještě zapomněl podotknout. Leopard je pancer známý, ale Sturmtiger. Já ho tady nepotkal, škoda, to je jako... Já zatím hraju nějaký čtyřky, takže potkal maximálně šestky. Ale teda, co jsem tak jako četl na fórech, tak je to pí... nejhůř, jako jak bych to řekl, nejméně přesný tank s největším, nejdelší dobou nabíjení, ale zase pí na ránu zničí nejvíc. To je co, jako kdybych si to chtěl srovnávat tady s americkou T-92 Artenou, která byla dlouhodobě známa tím, že měla největší splash a celkem i jako na tu poškození, no, teď už jí ta v nedesíce trošku poupravili. Ale když to byla ještě osmička, tak jako ty, když se objevovaly 2 až 3, tak to docela jako nahnali hrůzu. Protože ty dokázali sudat na splash tank. Tak to byste asi tak bavoku si tak porovnal s tím Sturmtigrem, jo. Ale co to já jsem chtěl podotknout, v této hře v Gromvan Tanks nejsou Arteny. Podle toho taky ta hra vypadá, no. Mapy tam jsou dost takový hodně terény. Dokud se třeba tam je taková upravená verze Himmelsdorfu, což jako... Takový Himmelsdorf, takový lehčí úprava, no, co tam najdete z toho známou uličku smrti, teda je taky taková poupravená. Ale teda rozdíl je v tom, že tam jsou Arteny, takže podle toho ty mapy vypadají v tom úzký, fakt jak jednosměrky, prostě úzký uličky, kam se vyjde jenom tank a teď se můžete uhlovat nic, protože vám stejně dovolí, jak je to úzký, jo, a v takových uličkách by Artena byla totálně v háji. Ne, jak říkám, nejsou tu a co jsem četl, zatím jsem nezjišťoval, že by byly někdy v budoucnu plánu. Jinak, co, jo, tak se podíváme na voškubelý Amíky, ty jsem se fakt zasmál, jako těch tady asi fakt je nejmí. Začíná teda stíhačema. Tady je takový střídavý, no, tady máte teda sice jednu chvilku stíhače s otočnou věží, tady taky, a pak zase nemáte, jo. A zakoučí to 110E3, stíhač M43, u Amíku, podíváme se v War of Tanks. Tak 110 E5, EC tady. No.
Známej to no známej, známější je T95, ale taky známej T58, to je asi jako kdyby porovnal T57 Heavy. To je asi nějak bají oko takový rychlopalka. Zdabijákem. Tady zásobníkem a M48. Tu nevím, k čemu bych porovnal. Tady M48 Patton. Tam vám teď nepovím, jestli to je úplně stejný jak ten Patton, ale já myslím, že jo. Jak tak tu hru jako tak sleduju, tak asi jo. Takže co se týče vozového parku, tak říkám, jde vidět věkový rozdíl. Tato hra je tady rok, Wargaming je tu 3 roky. Takže jde vidět, že on tady pak máš navíc Číňany, Francouze, Francouze docela, ty už taky něco málo mají. Brity, ty mají taky, navíc mají tady, navíc mají artéry, a nejnovější Japonce. Takže jako máte, tady máte nevýběr, no, tady si každý něco aspoň najde, no. Sice ta český strom tu nenajdete, nebo československý, ale najdete tu u Němců známý tanky, co se vyrábají celé ve škodováckých závodách, T25 prémiová, i T15, obě dvě si myslím, že vyráběli v škodováckých závodech, jestli si vzpomínám. Zatímco tady hod nenajdete. Ale teď se dostáváme další a to jsou prémiové vozidla. Co se týče prémiových vozidel, taky opět Wargaming vévodí, více, má tady víc tanků na výběr. Navíc má několik osmiček, jo. U Němců má Lovečko, jak Tigra. Má prostě větší výběr těch, ale taky dražší, no, ale to vám se ještě tomu dostaneme. Co se týče osmiček, tak tady nějaký vám můžu ukázat. Tady jak Tigr, prémium, sedmičko SUčko Premium, česká T25 Premium. Tanky to mají stejný smysl. Expedí posádky, tady se levelí, to se dostaneme, a vlastně vydělávání peněz. No. Ale co se týče tady, taky se podíváme na její výběr těch tanků. Když se dostáváme k těm obyčejným. Jo, to jsou ty úpravy, takže jdeme sem. Tady máme Štyrku, Ruskou, Američana, zase Rusáka, KV9, nebo jak bych to nazval, vypadá to jak KV1. No, tohle T-34 100, to vypadá jak T-34 se 100 mm výdělem. Doslova jsem se i trefil. Tohle teda netuším, KV4 122. To je KV4 se 122 mm výdělem. Od nějakou ruských tady je, to si musí nechat. A IS-7. To byla taková napodobenina. Jako podvozek má stejný, ale ta věž, nevím, já co se týče IS-7, já se můžu se na ní teda podívat, jestli to je v tom obrázku, jestli bych netipnul, vám jestli vypadá stejně. Ale jak říkám, to ale nepovím 100%, ale je to osmička, no. A jsou to i desítky, se dají sehnat. A myslím, že to je i pravda, že to vypadá jako fakt jiná verze IS-7. Když to tak porovnám. Podvozek, když se podíváme, no je to dělo jiný. To dělo je fakt jiný, ale nějak je to vlastně IS-7. Když se podíváme na Němce, ty mají teda menší sortiment. Ruská hra, tak jasně, že mají nejvíc. Ten tank jsem měl, ten jsem měl na půjčení. Tady byl dříve, ten už tady není, a byl tady takový automat za 300 goldů, jste si mohli roztočit a mohli jste něco dostat. Já jsem dostal za 300 goldů na 3 týdny tento štyrkový tank a docela jsem vyhrál s ním báječně, protože tohle dělo, 75 mm, to byl trhač. No, E10, 5, no, nevím, jestli to je doslova E10, teď nevím. To vypadá jak jiná verze. Jak bych vám to ukázal? To vypadá jak trošku jiná verze. Já nevím, tady něco podobného? Ne. To je jak S25, je trochu taková jiná, no. Necháme se překvapit. A lovečko, to tu nesmí chybět. Taky, jak českopírák. Dokonce 10,5 cm dělo, motor o výkonnosti 870,
Rádio. A. VK 4502H. Taky. Takže to jsou ta na výběr, co tu máte. U Němců. Teď se dá, jo, za 1180 goldů. A teď se podívám na míky, to mají úplně nejvíc. Bají tady toho. RAM. Slavná T34. Takže dojedete taky. To je 120 mm dělem. To je jak přes kopírák. A to ledí. To se mi fakt jako zamlouvá to. Jako si myslím, že si ho možná i koupím. Ale bohužel, až bude hra vydaná pro evropskou, pro Evropu, aby tam byla možnost placení nějak přes normální a ne přes nějaký ruský společnosti. A to je T69, je to vlastně de facto ta samá T69, jako najdete u Amiku. Tu najdeme, najdeme. Jsem slapej tady. Osmička. Takže si představte, že tady ten s tím zásobníkem, 90 mm dělem. Což je tady toto. Úplně stejný. Se zásobníkem, tady vidíte, kreslený. A vlastně je to takový prémiový osmičkový skautík, což musí být vážně zábava. Jako, nevím, musí to být docela jako zábavný, jako takovýhle. To Wargaming zatím nevymyslel nějaký extra, vám, sedmičkový, osmičkový spotéry, kromě teda té E25, ale takovýhle jako zásobníkem premium. No, ta 60 mi vážně láká v téhle hře. Se ještě jich možná koupím. No, a tím jsme asi skončili to vše, co se týče prémiových vozidel. Takže zase Wargaming tu vítězí na první část z důvodu, že máte několikanásobný větší sortiment. A co se týče Goldu, tam vám nepovím, jestli Gideon Gold ve Gomba Tarks a ve War of Tanks je stejný, jestli vůbec jako mají stejnou váhu, nepovím vám. Já jsem nad tím nějak nebádal, takže nevím. A co to máme navíc, jsou takový jakoby přídavný moduly na tanky. Tady třeba vidíte, máte takový to takový jako ohrubení toho tanku, co se používalo na protimagnetické miny. To je to. Pak tady můžete si dokonce koupit i takovýhle na KV1 si můžete koupit takovýhle jakoby boční ty, už jsem to tam viděl párkrát a slouží to dokonce jako přídavný pancíř, takže nesundáte pasy tomu danému tanku. Pokud se doslova netrefujete do tady těch kusíčků, co doslova kouká, tak tady vlastně ty plechy to všechno zaberou, což je zajímavý. U toho jsem se hruzluboka zasmál, potkal jsem to zatím za celou dobu jednou. Sherman ve stylu Bulldozera. Budiš. To jsou takový přídavný moduly, dají se koupit buď za 1000 goldů, anebo za stříbrný. Tak, co tu máme dál, další kávečko. A opět, ale jako voro za takovou rdleci dá 1000 goldů, nebo 2 miliony stříbrných, nevím, nevím. Teda pravda, že jsem to potkal ve hře jenom jednou a pravda, že to slouží jako přídavný pancíř. Takže vlastně já jsem tam měl, tohle je pětka, já jsem měl čtyřku a já jsem to pálil, jak se dalo. A od tady toho se vám odráželo. Já jsem nejmyslel, že to je na okresu. Pak jsem tam běkou koukal, že vlastně jediný šance, jak jsem začal sundávat, je tady. Prostě on, když jel rovně, jako v té první léně, tak vlastně odsud odrážel i sedmičkový týry, jo. Což je ta zábava. Tohle jsem taky vlastně pobral, no. Si můžete koupit tady jako pytle. Tady dál, to jsem v životě viděl, tak nevím, jestli vám to i pomůže. A přídavný pancíř na Štrumtigra. Takže z toho vlastně máte pak nezničitelný monstrum, co vidíte ten tlustý plát. Takovýhle jako vychytávky tam jsou navíc, ty koupy, buď za koudy nebo za ty stříbrný. Necháme. Jako tohle to je zvláštní nápad, jako, ale já osobně radši půjdu ve War of Tanks, stáhnu si tam z nějakých stránek ruských, nebo tamhle něco najdu, nějaký modifikace, nějaký vzhled a stáhnu si ho. A mám to. Pravda, nemá to žádnou funkci, nic, jenom, že to vidím já, ostatní vidíte tak normálně. Tady si něco koupíte, tak to vidí ostatní a plní to danou funkci. Jo, tady si můžete kupovat a posádky. Jo. Za goldy si můžete koupit posádky, které jsou přímo vyzkoumané i na dané tanky naplno. Tady ty posádky fungují jinak, vidíte, level 11, 12, 12, 11. A tady si kupujete tanky. No. Takže říkám, sice ta Wargaming nabízí větší sortiment, tady je zase takový ty šílený nápady. No. Tak.
takže to je takový, no. Já považuji, ale až to vyjde, ta oficiálně proti evropskou scénu. Takže jak jsem říkal, výběr, velmi velký rozdíl. Takže teď jdeme dál. A to je herní režimy. To se týče teda War of Tanks, tak ta se všichni zná, náhodná bitva četa, týmovka, rota a týmový výcvik. Takže jako tady se nemusíme co dodat, prostě všichni to znají. Tady budeme se trošku roztáhnout, tady budeme déle. Z jednoho prostě důvodu. Takže tento herní režim, to je vlastně jako War of Tanks, máte jednu nebo či dvě základy, musíte buď všechny zabít, či nakapovat tu jejich nepřátelskou základnu. Tady to je něco jako útok, nebo střetnutí, jak bych to, ne, to je jedno. Prostě máte uprostřed jeden kap, ale nepřátelé nelze všechny zabít, protože vy když někoho zabijete, za 10 vteřin se objeví tam, kde se objevilo na začátku. A takže musíte nakapovat 2500 a to už je trochu jiný kafe. Protože tam je zádrhel v tom, že když nepřátelský tým nakapuje 500 bodů a vy ty tanky zničíte, no, tak ty 500 bodů ale tomu týmu zůstanou. A hlavně za 10 vteřin se objeví tam a za chvilku přijedou zase. A také se tam furt točí, takže tam jako je to docela jiný kafe. To je docela jako zábavný a dá se tam dost získat expu, protože jak tanky se furt objevujou, tak prostě nastřílíte tam mnohonásobně víc, protože i když tady těch dvou je to 10 ku 10, tak tady a hlavně tady se nastřílí strašně moc. Takže pak celá den za 5-6 bitev máte 4, není problém. Když to já se vám daří, jo, pokud tam fakt nejezdíte a neděláte tam doslova příkusy, tak nežádný problém. A tady to je taková obrana, se tomu říká. No, myslím, že to obrana. A tam vlastně je to, že to je proti počítači. Je vás jenom 5. Teďko jsem to hrál teda se 4. To vám i možná, já vám ukážu asi jenom tohle. To je nic, co jsem vám ukazoval. A tam je vlastně rozdíl v tom, že tady je tam počítač, což je teda vážně taky zábava. A navíc objevuje se tam to, že vy vlastně z začátku potkáváte nepřátelský tanky Němce. Jsou tam zatím dvojky, trojky prvních těch pár kol a vy když tam měl tu svůj A20 s tím vychopalným dělem, tak jsem tam docela jako nastřelil i 8 kg bez problémů. No jo, že pak už přijde, ne, už, pak tam začal se objevovat 4, jsem tak nějaký pětkový tyr a to už jako je trochu problém. A navíc jich je vodost náhodně víc a vy se snažíte udržet, aby nepojeli skrz vás, neprojeli. Protože pak se vlastně objeví, přejedou přes takový most, tam je červená čára, přes to vy nemůžete. A oni jdou skrz tu červenou čáru dál a dál a dál. To samé, když se objevují ty vlastně počítačové tanky, tak se objevují některý tak, že se dají sundat hnedka tam, kde se objeví. Některý ne, některý se objeví až za rohem a tam prostě čekáte, až vyjede, protože vás to nepustí ta mapa. Ale potom posledníci kola se objeví 7 tygzy. No a to je teprve pak skutečná sranda. Protože oni ty 7 tygzy nelze zničit. Prostě my tam byly většinou 4, 5, já s tím 4, s tou 20, jak jsem se snažil, prostě já ho nikdy neprostřelil. A teď se jich tam vychrlí třeba 10 a vás jenom 5. 5 čtyřek, vlastně já nevím, když to vemu, tak třeba 3 4, 2 5 a proti vám stojí 10 sedmiček. A tohle ubránit už je nemožný prostě. Ale zase je to docela jako zábavný, to jako bude, to se docela fakt baví, jako de facto se dá říct, těch trcí hledu nejčastěji fakt po těm počítači. Má to svou výhodu, no, když jste frustrovaný většinýma programa, tak jdete sem, tady projedete taky, tam prostě, tam vyhrát je nemožný skoro, ale dostáváte třeba za bitvu na A4 za jednu bitvu, jsem dostal třeba 1500, 2000 expů bez problémů. Jo, a co se týče i jako ty inteligence umělý, tak tam jde vidět hodně chyb, třeba ten tank, když se objeví, tak jede dopředu a zaměřuje se na nejbližší tank, co je u něj. Což je logický, ale pokud někdo vystřelí a ten tank najednou prostě začne furt následovat toho, kdo ho trefil. Takže když si počkáte, trefí ho celá kávečko, tak vy pak s tou A20 se mu vít na zadek a stál jsem a střílel jsem a nemusel se ani uhýbat. Ten tank tam stál uprostřed ulice a furt kropil po té kávě jedničce
a vůbec mě nezajím, vůbec to ten tak nezajímalo, že stojím za ním a pálím to do něj. Takže tam, kde vidíš, ta umělá inteligence není zrovna nejlepší. Ale oni tam na forech píšou, že se stále s tím jako vypořádávají a zlepšují to. Takže docela jsem si kvapený, co z toho časem vyjde. Takže říkám, no, mají zatím na výběr decimory, nějaký chaty, roty, nebo nějaký klany, na to zapomeňte, to tu vůbec není. Tak, další rozdílem jsou posádky. Tady vidíte War of Tanks, tam to všichni znáte. Prostě máte posádku, to vidíte 116%, že má, a vlastně vymýšlíte rovnou nějaký skilly dle libosti, máte na výběr. Tady se levelujou. Když se podíváte na ty, jo, tak tady taky máte nějaký moduly navíc. Různý, co tady máme, že to zvýší dohled a takhle, ale zatím vidíte, že zatím mám level 4. Až si vylevelíte tu desítku, pak myslím si, to zase nejsem 100% jistý, můžete vymyslet nějaké tyto moduly. Pravda, mezi levelem 1 a 4 jsou strašný rozdíly, sami vidíte, že tady v těch zelených číslech vlastně to jde vidět, co vám všechno předává. Takže třeba tady, kde mám jenom level 3, tak tam už je to dosti znát to nabíjení. Tady jsem měl trojku, pak jsem šel na 4 a nabíjení se mi snížilo ze 3 vteřin na 2. Vo vteřinu. Tak si představte, když ty A20 na prvů 10, level 10, tak nabíjíte vteřinu celý ten zásobník a mezi něma ty to musí fakt, to je kilomet pak, už to kilomet teď. To je jako rozdíl, no. Tady vidíte ty tady vlastně zkušenosti, 616 do posádky. Na další level tím 17, no. Je to trošku jiný, takovej drobný rozdíl, ale že by to bylo něco markantního, to se taky říct teda. No, co se týče teda i jako samotných tanků, moduly, tak tady vidíte taky. Tady můžete si dát, máte celá dvě místa. Tak se si můžete koupit, máte na výběr různý. Ani pořád jeden, nemáte, myslím, že tohle je nějaký stabilák jeden. Se si můžete dát druhý stabilák, nebo jaký ten. Se si můžete dát hydraulický nabiják. Tohle nevím, co je, ale já myslím, že to je podvozek plus 10% něčeho. Možná nosnosti. Tady máte taky ale proticepinovou vložku, nádrž na propuštěnou CO2. A navíc tady máte jako větší, jako máte víc možností ten tank vytunit. Na rozdíl od Vortex máte prostě C a hotovo. C a projďte si, naskladej si, co chceš. Tady můžete dát dva i stejný. Se dá říct. No stejný. Prostě z toho daného výběru. Takže tady máte vlastně 2, 4, 6. 6 modulů můžete nadat na jeden tank. Takže když ho hodně vytuníte, ale já teda zatím se koupil, protože mi se padá jako na ty čtyřky se právě blbost něco extra kupovat. A navíc sami vidíte 300 tisíc a já mám nějakých 135. Jsem chudej. No a co se teda týče i jako samotného vzhledu, taky se dá měnit, to jsem jako World of Tanks, ale říkám, World of Tanks má výhodu módu. Seženete si nějakou vlastně pěknou modifikaci, jak se vám líbí, švihnete to tam, máte to zadarmo a jedete do světa. Pravda, nevidí to ostatní hráči. Co se týče expení jako těch tanků, tak to je úplně stejně jako World of Tanks, říkám, to je jakýsi kopírák, ale co mě fakt zarazilo, když mu třeba tady SU a podívám se tady, co má na výběr a teď se podíváme na World of Tanks a můžeme porovnávat. Jo, takže vezmeme to takhle. Dostáváte základní dílo 57 mm dílo. Jo. C8, War of Tanks, základ taky. To samý. Pak máte na výběr pětkový dílo 76 mm, tady taky. Pak máte šestkový dílo 57 mm. Prostě v tomhle ohledu je to kopírák šílený. Jo, pasy taky. Tady máte navíc ještě podvozek, tady to tady vymýšlet nemůžete. Ale jsou tanky, kde se snad dají vymýšlet i ty podvozky, to je taková jako jediná nová věc. Jinak říkám doslova, ve všem je to stejný.
Takže to, nevím no. Mohl je trošku jako z vývojáři z Gowan Tarx trošku hodit něco jiného. A ne takovou doslova kopírák. Takže to je asi stejný. To se teda můžeme dohadovat, no. Jinak hodně hráčů si myslel, když se to poprvé zveřejnilo na stránkách, že tato hra je ta hra, která se soudila z War of Tanks a prohrála. A není to veda. Tam to se jmenovalo Tank Project, myslím. To byla ta hra, co vlastně se soudila, to byly nějaký Číňané, ta se soudila vlastně s Wargamingem, že vlastně kopírovali hru a prohráli to. Gontax vlastně taky soudil a vyhrál to. I když to vyrábí společnost Majru společně s nějakou čínskou firmou, teď se můžu vzpomenout, jak se jmenuje, takže i ty Číny tam jsou. Takže to jsme se dostali asi tak by oko takový tomu základu, no, nějak tady asi tím hrám co dodat. Co bych chtěl ještě podotknout, co se mi jako co jsou rozdíly, co, je třeba teda, co jsem říkal, že Gloman Tarx má 300 MB, ale na to, že má 300 MB, tak máte hodně jiné věci, třeba, že se tam mění počasí. Tam není psa problém, že se objevíte tamhle, objevíte se na poušti, nebo se objeví pouští bouře a vy doslova nevidíte nic. Vidíte jenom nápis toho tanku, ale tank nevidíte. A doslova vy ho vidíte až na 2 metry. Tím pádem tam se stává, že když je bouře, tak tady ty rychlý tanky, jako na Camontu A20, projedou až do nepřetelské základny, aniž by byly škrábnutý, protože nikdo nevidí. To se mi, když začne pršet, tak zase taky se sníží viditelnost, protože se objeví zároveň mlha. Nebo co jsem trochu jako nepochopení, jako že je mlha, prší a to je jedno. Pak tam můžete mít, teda, co tam ještě je, pak je tam normální sněžení, to je, toho je strašně moc. Jako, to se mi fakt líbí, jako, že tady se to počasí mění, ale to je tak jediný. Takže říkám, no, co se týče těch dvou her, každý máte různý názor, záleží, jak moc jste náročný. Pokud se spokojíte s jednodušší grafikou, tak a nevadí vám momentálně ruština, zatím hra nemá jiný jazyk než ruštinu. A spokojte se fakt jako jenom s jednodušší grafikou a s takovým jako trošku s jiným stylem jako hraní, jako jsou ve stylu teda proti to 2500 nebo proti počítači, tak ten Glontax Wars myslím, že jako může vám docela dostatečně stačit a je to, jak říkám, zábavný. Často to používám, když jsem frustrovaný ve War of Tanks s samýma programa a nelze vlastně získat nějaké dvojnásobky, tak prostě tak fakt chodím hrát tohle. A docela, jak říkám, je to docela o sobě baví, Pažour, ten teda, já mu tenhle účet půjčoval, mu natočil recenzi o této hře a sám řekl, že ta hra ho prostě nebaví, nelíbí se mu a nedával na ní jasně, jak se dalo. No, no, každý má jiný názor. Jinak Pažoure, ty jsi mi tady vyhrál v nějaký soutěži AC4, premiovou 4. Nějak dobrý. Jak jsem říkal, kdysi tady v rohu byl ještě jakový automat. Ten automat, jste hodil 300 goldů a mohli jste vyhrát goldy. A pak se tady objevují soutěže a ty vám ukážu tady. Tady jsou soutěže různý, jako War of Tanks. Jen s tím rozdílem, že tady je možnost vyhrát i tank. No a Pažour mi něco splnil, když natáčel tu recenzi. Něco prostě vyhrál, něco nastřílil, nevím, co to bylo. A dostal se tento prémiový tank na furt, 4. A už jsem viděl i soutěž třeba o sedmičky a osmičky soutěže. A nebyly jest tak šílený jako ve War of Tanks, kde jste museli na každý národ, na 5-6 týdů, nastřílet 100 000 zkušeností. Tady to bylo za určitý kily a bylo to za 24 hodin asi 40 kilů. Což je taky poměrně dost, ale pokud, což bylo docela vtipnost, hodně jsem četl na fórech, že udělali tu chybu, že to pustili i do této verze a tam získáte za jednu bitvu 10-11 kg, jen to vízde, pokud si prostě vezmete fakt nějaký, buď tady tu můj A20, s tou jsme hrali dobře, nebo cokoliv, co smahne tank na ránu a ty dvojky, trojky tam, než dojdete k tím vyšším týdům, tam fakt sundáváte na ránu. Tak se stačí zahrát 5x, 6x tohleto a najednou se dostal ty krásný jílovečku zadarmo. No lehce, Gloman Tarx není tak známý, je vděčný za každýho hráče a podle toho jsou i ty ceny. Ale jak říkám, goldy, co týče těch jako jejich váhy, nevím. Já jsem nebádal, jestli je stejná, nebo není. Netušil jsem. Jako je tady ještě dosti jiných věcí, které
Vůbec nechápu, já říkám, já s tou ruštinou tady zápasím neskutečným způsobem. A teda než něco povíme, tak vypademe teda. Vypadáme World of Tanks, to všichni znají na paměť, budu hrát až večer. A dáme takhle, vidíte. Vytáhneme A20 a ukážu vám ten poslední mod. Předem říkám, že jsem strašně bídný hráč, já mám plý Vánoce, když něco trefím. A tady uvidíte ten rozdíl. 10 proti 10. A tady prostě jednou zemřete, konečná. To je prostě, říkám, to je úplně stejný jako ve World of Tanks. Tak, tady vidíte. Zamizovač, když porovnáte, tak to je vlastně úplný jak kopírka Jimbo mod na World of Tanks. Proto mi se tohle ten zamizovač docela zamlouvá, že já Jimbo používám. Vlevo, dole, vidíte, to je damage padal jak vyšitej. I ten chat je stejný. A taky vidíte, výhoda je toho, že tam můžete se uhlovat, vidíte? Je to vlastně, že vlastně otáčíte a takhle se nauhlujete, takhle máte na uhlí, no. Co se týče uhlování, tak tady má vyzkoušíno, že tady to uhlování fakt má velký význam, tady vám stačí, když se trošku nauhlíte a najednou prostě digáte o dva týry vyšší tank. Má vysoký ping nebo co? 150. A navíc ty docela nízký FPS, ty o 30. Jinak říkám, no, vidíte sami, úplně prostě ty mapy jsou strašně obrovský, oproti World of Tanks bych řekl, že tady jsou ne kilometr a kilometr, nebo 800 na 800. Já se trefit umím. No, jsem 8 dál, dostal jsem nějaké ocenění, ani nevím za co. Jinak co se týče střílu damage, tak stačí dát tap a krásně vidíte, a střílel jsem 69. Což jako je docela vtipnost, no. Jiní už tady mají bojo víc a něco mi střílí. Opět a dvacítka. Jenom teda, že nemá to dělo, co já. Tak já ti ukážu sílu lichopadného děla, ty potvora. To čučíš, co? To je takhle hrajou Evropané. No, takže jinak minimapa teda na můj vkus je malá, dá se zvětšit a nevím jak. A krásně vidíte, bílý je kam vidíte, jako kam dosáhne až rádio. A co se týče zeleného tyčkování, to znamená, myslím si, že to znamená teda dohled. No a tady sami vidíte nahoře, máte teda 8-4. Tady prostě buď zabít všechny, či nezabít, to už je jedno. Nebo nakapovat. Já jedu jejich základnu, někdy se objeví hráči v AFK. Aha, tady máme trojku, to je 82. Takže jdeme to zkusit. Jak hodně hráčů nadávalo, že tady tanky mizely, říkám, v tom jednom režimu i v tom druhém tanky mizej. V jednom zmizej ten moment, kdy se objeví jako na základně, v druhém, kdy jste proti počítači, ano, tam potom se mizej tanky furt. Nabíjej, kdy se mu to spraví. A je to, mám si killy, dostal jsem další ocenění. Další ocenění. Nastřílel jsem si killy a teď se vidíte, jak vypadá vítězství. No, vidíte ty znaky a vidíte ze čtyřkou 4, 1626 zkušeností a 9738. Ano, tady fungují i dvojnásobky za vítězství dvojnásobek. No, tady vidíte, to je takový přiběžnej a tady vidíte popík, MVP, akt. Tady vidíte, no, víme, že se mi to podařilo, tak musím zamachrovat. No, jak vidíte, zelený je váš tým, červený je druhý. No, tak se podíváme, jestli můžu něco vyzkoumat. Nemůžu. Jinak tady vidíte zkušenosti daného tanku, volné zkušenosti a dohromady.
Pak tady ještě byla čtvrtá kolonka, jednu chvilku, a to byly národní zkušenosti a ty zmizely. To byly vlastně jako vyvolené zkušenosti pro daný národ. Ale nevím, prostě to zrušili. Jako ten automat tady, tak ho zrušili. A aktualizace neprobíhají stylem World of Tanks, že musíte stáhnout, ale vlastně funguje to stylem, jak bych to řekl, že vlastně probíhá všechno na serveru. Takže vlastně nejde pustit hra, protože to napíše, že prostě server je tamhle mimo provoz. A pak jenom se to objeví prostě, že objeví se tamhle najednou nápis, že to jde a hotovo, aktualizace skončená. Zatím to po mně za celou dobu nechtělo nikdy, jako abych něco stahoval nebo... Takže to jste viděli, takový hrubý základ, ukázal se vám teda, jaký rozdíl mezi World of Tanks a Combat Tanks. Říkám, hodně lidí a to nadává. Já říkám, tu hru zase nesmíte odsuzovat hned, na první pohled, ano, má vyšší grafiku. Tohle to jsou vlastně nejvyšší detaily. Prostě tohle lepší už to nebude. No, pokud byste někdo chtěl, tak pod video nebo různě na těch mých facebookových stránkách, kde mě furt vídáte, napište, já vám tam pošlu odkaz, kde se to teda dá stáhnout, či tam se můžete rozvědět ledacos na těch jejich stránkách. A říkám teda, jako, že ta hra není špatná, baví mě, a pokud se někomu nelíbí, tak ať si klobouk políbí. Tak zatím čus.